tam je to krásný, já nejsem krásná, tam je to krásný. Tak trpíš u toho natáčení, nebo jsem se tváříš jako útil. No jo, to je víra. Jsme Alta Lucia 2022. Začala válka na Ukrajině. Ne, nestrkejme to do huby. Jdeme na Laste. Zdravíme kamarády. Šišek je tu dost. Na oběd.